Lze pouhým myšlením ovlivnit realitu? Můžeme si do života dokonce něco přitáhnout? Nové příležitosti, partnera nebo jenom volné parkovací místo? A dá se to vůbec vědecky dokázat? Může něco takového opravdu fungovat? Nejsou to jenom zbožná přání EZO lidí? Proč zrovna náhodou potkáme někoho, na koho jsme včera mysleli, ale předtím jsme se na něj celý rok nevzpomněli? A proč si teď sakra všichni dělají vision board? A nejsou to jenom náhody? Nebo confirmation bias? Uvidíme. V tomhle videu vám ukážu, že byste rozhodně neměli podceňovat sílu vlastní mysli. Na rozehřátí vám dám úkol. Napočítejte, kolikrát si bílý tým přihraje míč. Správná odpověď je 15. Ale všimli jste si ty gorily? Pokud jste si ji nevšimli, tak se nemusíte bát, že začínáte blbě vidět. Stali jste se obětí selektivní pozornosti. Tenhle experiment ukazuje, že dokážeme přehlédnout dokonce i gorilu, která nám doslova projde přes zorné pole, když se soustředíme na něco jiného. Náš mozek si totiž vybírá, čemu dává pozornost, šetří energii a směřuje pozornost jenom tam, kde ji potřebujeme, takže na přihrání. Když si ale nevšimneme gorily, jaký ostatní věci může náš mozek zatajit. A co když to obrátíme? Když si chcete koupit nový auto, tak vám přijde, že ten model najednou vidíte všude. To jich najednou jezdí víc, to si zrovna teď všichni kupují to auto, který chcete. No, asi už tušíte, že zatím stojí selektivní pozornost. Prostě si jich jenom víc všímáte. Představte si, že jste na večírku, kde je hluk. Mermomocí se snažíte soustředit na konverzaci s Jaruškou z účetního, která vám vypráví o svý kočce. Ale najednou uslyšíte, jak někdo řekl vaše jméno v jiné konverzaci. Jak je ale možný, že chytíte svý jméno? A ještě tak jasně. A ačkoliv vy mozku říkáte, Jaruška mluví, soustřeď se, tak váš mozek vám to jméno jakoby zesílí. Proč? Váš mozek totiž mezi tím pořád analyzuje, co se děje okolo. A vaše jméno vám vypíchne, protože vaše jméno je pro vás důležitý, protože co kdyby vás třeba někdo pomlouval, že? Váš mozek neustále analyzuje okolí, protože potenciální nebezpečí musí co nejrychleji chytit. Proč teda nechytil tu gorilu? Ta přece může představovat potenciální nebezpečí. No protože koukáte na video a váš mozek není blbej. Kdyby skutečná gorila prošla za vašimi zády, určitě by vám ji nezatajil. Takže mozek nám dokáže dost velké části reality zatajit, anebo naopak nám může zvýraznit něco, o čem si myslí, že by nás mělo zajímat. Náš mozek funguje totiž jako filtr a ten filtr se jmenuje retikulární aktivační systém, zkráceně RAS. Je to v podstatě řídící centrum bdělosti mozku. Filtruje a rozhoduje, jaké informace upoutají vaši pozornost a jaké ne. Funguje jako lampička, která vám posvítí na důležité věci, zatímco ty nepodstatné zůstanou bez stínu. RAS ale nemůže pouštět všechno. Musí se ujistit, že se k vám dostanou ty důležité, třeba vaše jméno na večírku. Je propojen s limbickým systémem, který ovlivňuje emocionální reakce na určité podněty, čím se vysvětluje, proč osobní nebo emocionálně nabité informace dostávají přednost. Teď si představte, že si čtete knihu v hlučné kavárně. RAS vám také pomůže ignorovat hluk a soustředit se na to, jestli si Míša toho Nepálce vezme nebo ne. RAS je fakt RAS. Je to takový vyhazovač před vstupem na party, která se odehrává ve vašem mozku. No ale můžeme my sami tomu filtru říct, co je pro nás důležitý, aby si toho víc všímal? Jsem ráda, že se ptáte. Pojďme se teď podívat na sociální sítě. Pokud jste dívka z generace Gen Z, tak jste na TikToku pravděpodobně zaznamenali jeden z největších trendů roku 2023. Lucky Girl Syndrome. V podstatě jde o to, že když budete věřit, že máte štěstí, tak si ho v podstatě přitáhnete. Lucky Girl Syndrome is the way forward. Holky si sdílejí tipy jak na to a taky co pozitivního se jim stalo. Takových videí jsou tisíce. Může to být opravdu tak jednoduchý?
Podle studie doktora Wiesemana je to docela jasné. Udělal experiment, kde rozdělil lidi do 2 skupin. Ty, co se považovali za šťastlivce, a pak ty, co se považovali za smolaře. Všem dal stejný úkol – spočítat fotografie v novinách. Smolaři spočítali fotografie správně, bylo jich 42, ale trvalo jim to několik minut. Ale šťastlivcům těm to zabralo jenom pár sekund. Na druhé stránce novin totiž bylo velkým písmem napsáno přestaňte počítat, jich 42. Ti, co se považují za šťastlivce, si toho s větší pravděpodobností všimli, protože jsou vždy otevření novým příležitostem, zatímco smolaři hledali jenom fotografie. Jak to ale reálně funguje? Přitahujeme si snad sami štěstí tím, že ho jenom hledáme? Wieseman se tím zabýval 10 let a jeho poznatky se dají shrnout jednoduše. Všichni máme prý štěstí objektivně stejně, ale šťastlivci si zkrátka více všímají příležitostí. Všimnou si třeba právě zkratky v podobě nápovědy. Šťastlivci taky dělají častěji lepší rozhodnutí, protože poslouchají svou intuici. A jdou teoreticky více po příležitostech, protože očekávají pozitivní výsledek. Takže s větší pravděpodobností třeba něco risknou. A jak říká jedno české úsloví, risk je zisk. Možná byste ale namítli, jak bych o sobě mohl říct, že mám štěstí, když se mi staly všechny ty hrozný věci. To je ale jako problém, byla dřív slepice nebo vejce. Měli jste smůlu a proto si o sobě teď myslíte, že jste smolaři, nebo jste prostě spíš negativní a podvědomě hledáte důkazy, že je to pravda. Co by se stalo, kdybyste si začali věřit? Nebo kdyby vám někdo rozbořil vaše přesvědčení, že je něco nemožné? 6. května 1954 na univerzitě v Oxfordu se Roger Bannister stal prvním člověkem, který uběhl míli pod 4 minuty. The tape is broken, and so is the record athletes have long been dreaming about. V té době byly 4 minuty považovány za hranici lidských možností. Doktoři věřili, že dostat se za hranici 4 minut by znamenalo okamžitý kolaps organismu. Dlouho to tak vypadalo, že magická hranice 4 minut nebude nikdy pokořena. Bannister se zapsal do dějin s časem 3 minuty 59 vteřin a 4 setiny a tím prolomil rekord po 9 letech. Ze svého úspěchu se ovšem neradoval dlouho, protože jeho výkon byl překonán hned měsíc na to. Tento jev se objevuje napříč všemi sportovními kategoriemi. Roger Bannister totiž dokázal, že 4 minuty nejsou nemožné. Pro ostatní tak prolomil psychologickou bariéru, která se dekády zdála jako nepřekonatelná. Byl totiž student medicíny a věřil, že 4 minuty zdaleka nejsou hranice lidského těla. By the way, momentálně je ten rekord 3 minuty 43 sekund a 13 setin a je z roku 1999. Dnes se závody přesunuly do metrického systému, takže míle není už úplně přesné porovnání. A zároveň dnes máme úplně jiné možnosti tréninku a různé podpory atletů. Ale ten stávající rekord je oproti Bannisterovi ještě o celých 16 sekund rychlejší. Když můžeme pouhou vírou pustit své tělo za pomyslnou hranici, donutit ho, aby vydalo více energie, běželo rychleji, když to zatím nikdo jiný nedokázal. Co jiného můžeme ještě ovlivnit? A mohla to být jenom náhoda? Nebo souhra okolností? Co když byli oba jenom výborní atleti a odstranění psychologické hranice nemělo na rychlé překonání rekordu žádný vliv? No, ono se to netýká jenom atletů a rekordů. Studie ukazují, že pokud například věříte, že má vaše práce pozitivní dopad na vaše zdraví, tak se to ve skutečnosti pozitivně propíše do vašeho zdravotního stavu. Samozřejmě, každá práce má individuální reálné dopady na vaše tělo, ale pokud budete dělat třeba číšníka a budete si říkat, že je super, že máte tolik fyzické aktivity, tak budete mít lepší zdravotní výsledky, než kdybyste si říkali, že vás ta práce fyzicky ničí. OK, ale můžu tělo myslí ovlivnit, i když budu třeba jenom sedět? Ano, i když budete ležet. To se ukázalo například během druhé světové války, kdy se medikům často vyčerpaly zásoby morfinu, který byl používán k tlumení bolesti raněných vojáků. Když nebyl morfin, tak medici místo něj podávali fyziologický roztok. Obyčejnou slanou vodu. Ale vojákům řekli, že je to morfin a že jim pomůže utlumit bolest. Světe div se, mnoho vojáků hlásilo výrazné zmírnění bolesti, protože věřili, že dostali morfin. Placebo se po druhé světové válce znovu dostalo vědcům do hledáčku a začali ho více zkoumat. Tento jev byl ale rozpoznán a studován již mnohem dříve. V náboženském kontextu a tradičních léčebných praktikách se placebo efekt využíval po staletí, s doloženými případy sahajícími až do 18. století. V moderní medicíně se termín začal používat k popisu léčebných prostředků, které nemají skutečný farmakologický účinek
ale pacienti věří, že jim pomohou, což vede k reálnému zlepšení jejich stavu díky psychologickým a fyziologickým reakcím. Věř a víra tvá tě uzdraví, baby. No skoro. Placebo se dodnes používá jako kontrolní skupina při testování nových léků. Pokud chcete uvést na trh nový lék, jeho účinnost musí být výrazně vyšší než placebo, protože samo placebo má často za následek třeba i 30% zlepšení stavu pacienta. Dámy a pánové, tady to ale nekončí, tady to teprve začíná. Můžeme naší myslí ovlivnit i třeba chování někoho jiného? Dej odběr. Všimli jste si někdy ve škole, že jedničkáři často bývají hodnoceni mírněji, i když zrovna nepodali moc dobrý výkon? Nebo že si u nich učitel při opravování spíše nevšimne chyby? A pokud jste ten horší student, tak jste možná museli bojovat u učitelky, aby vám uznala body, protože vám je zapomněla započítat. Osobní zkušenost? I když se učitel totiž může snažit být objektivní, při hodnocení žáků je úplně stejně ovlivněn svým filtrem, protože už ví, jakou reputaci student má. To jsou pořád ale jenom obyčejné lidské chyby. Při opravování jedničkáře učitel přehlídne chybu, protože nečeká, že se na to Venca zrovna nepřipravil. Může ale učitel svým očekáváním reálně ovlivnit, jaký výkon student podá, tak, že se to dá změřit? Tuhle otázku si položil i Robert Rosenthal, profesor psychologie z Kalifornské univerzity, který provedl studii na základních školách. Na začátku školního roku vybral skupinu učitelů a informoval je, že někteří jejich noví žáci mají mimořádný talent a potenciál. Tahle informace byla ovšem zcela vymyšlená a navíc byla poskytnutá o náhodně vybraných průměrných žácích. Na začátku školního roku Rosenthal všem žákům otestoval IQ a na konci roku test opět zopakoval. Pozoruhodně, skupina, kterou Rosenthal učitelům vykreslil jako nadprůměrně talentované, měla na konci roku výrazně lepší výsledek IQ testu v porovnání se zbytkem třídy. Jenom poznámka, ono IQ je často považováno za relativně stabilní metriku, ale není zcela neměnné. Ovlivňují ho různý faktory, jako jsou prostředí, vzdělání, zkušenosti a proto se může v čase měnit. Rosenthal tento jev pojmenoval Pygmalion efekt. Učitel do svého chování nevědomě promítá své přesvědčení a tím ho do žáka v podstatě otiskne. Pokud věříte, že má někdo velký potenciál a on potom udělá chybu, s větší pravděpodobností ho třeba podpoříte, ať to zkusí znovu. Je to takové začarované kolečko. Žák si potom začne více věřit a snažit se a učitelovi se tak pomalu začne potvrzovat jeho přesvědčení, že žák má opravdu talent. Rosenthal v podstatě učitelům hacknul jejich filtr vnímání žáků. A to doslova výmyslem. OK, tohle všechno je super, ale jak tyhle znalosti můžeme implementovat do každodenního života? Odpověď budeme hledat v bazénu. Michael Phelps, slavný plavec, který má na kontě 23 olympijských zlatých medailí, je známý tím, že před svými závody intenzivně využíval techniky vizualizace. V duchu si detailně představoval každý moment. Snažil se vcítit do toho, jak by vypadal dokonalý závod, ale i jak by vypadaly potenciální překážky, které by mu mohly přijít do cesty. A jak by je řešil. Dokonce měl i vizualizačního kouče. So I started visualizing at like 13, 14, just so everything around me was taken care of when I got to a meet, so I could be completely relaxed. I mean, visualizing just, it just mentally prepares you and you can kind of check that box off. I mean, the biggest thing I think that really separated me through my career was my mental game. A Phelps není jediný. Usain Bolt, Serena Williams, LeBron James, Novak Djokovic, Jaromír Jágr. Ve vrcholovém sportu je mentální kouč nová norma. No, dneska možná už stará norma. Marian Jelínek, který koučoval Jágra, koučuje nejen sportovce, ale i třeba šachisty. Mentální kouče mají dnes zcela běžně podnikatelé, manažeři nebo i někteří youtubeři. Vizualizace a mentální práce nám pomáhá nastavit očekávání, kalibrovat ten náš filtr, ale taky připravit hlavu na potenciální překážky, abychom mohli rychleji reagovat na nečekané události a nezmatkovali. Ano, i sám Terminátor o sobě řekl, moment, špatný klip, že si všechno doslova do detailu fanaticky představoval. Jak se stane Mr. Universe, jak se dostane do Ameriky, až k postu guvernéra Kalifornie. Jak ale říká Arnold, samotný mindset nestačí. Práce s hlavou musí být podepřená vizí, plánem a dřinou. Tohle video ale nemá být jenom o tom, že si máte vizualizovat nebo myslet pozitivně. Proč to ale funguje? Respektive, co se v mozku přesně děje, když si něco detailně představujeme? O vizualizaci je poměrně rozšířený omyl, že mozek nezná rozdíl mezi představou a realitou. Mozek ale zná rozdíl.
Z neurovědeckého hlediska vyžaduje představování si akce a její vykonání stejné motorické a senzorické programy v mozku. Protože představivost a akce jsou ve skutečnosti propojené a zapojují stejné nervové dráhy. Takže vizualizací projíždíte stejné mozkové dráhy, jako byste tu věc dělali. Ale mozek ví, že to není reálné. Hodně zjednodušeně se dá říci, že tím procvičováním v představách ty dráhy posilujeme. A tím mozek doslova měníme. Naše myšlenky ovlivňují nejen to, jak mozek funguje, ale i jeho tvar a strukturu. Po mnoho let vědci věřili, že mozek je statický a neměnný. Naše chápání se však drasticky změnilo a nyní víme, že se mozek neustále mění. Když přemýšlíme, aktivují se určité neuronové obvody a synapse mezi neurony se posilují nebo oslabují v závislosti na frekvenci a intenzitě těchto myšlenek. Tento proces se nazývá synaptická plasticita, což je schopnost synapsí měnit svou sílu. Díky této plasticitě můžou naše myšlenky vést ke skutečným fyzickým změnám a zlepšení třeba i svalové síly. Takže můžeme myšlením ovlivnit svaly? To už zní jako pseudoscience, co? A proč teda chodíme do gymu? Podíváme se na jednu studii, kde vědci zkoumali sílu mysli při budování svalové síly. Účastníky rozdělili do 3 skupin. Jedna prováděla fyzická cvičení zaměřená na svaly malíčků a flexoru lokte. Druhá si ta stejná cvičení jenom představovala a kontrolní skupina nedělala nic. Během několika týdnů zaznamenala skupina fyzických cvičení 53% nárůstu svalové síly. Zatímco skupina s mentální představivostí dosáhla, a teď si můžete tipnout, 35%. Aniž by zvedla prst, doslova aniž by zvedla malíček. To je neuvěřitelné. Tenhle efekt ale nefunguje dlouhodobě. Čím déle budou obě skupiny pokračovat, tím více by se rozdíl mezi nimi zvětšoval. Ale když pak skupinu, která si jenom představuje, necháte ty cvičení doopravdy dělat, tak tu skupinu, která je reálně dělala, rychle doženou. A ačkoliv myšlenky a očekávání mohou mít značný vliv na výsledky, musíme zopakovat, že to není záruka úspěchu ve všech případech. Výzkumy, jako je studie Roberta Rosenthala, ukazují, že očekávání mohou ovlivnit výkon, ale je důležité mít na paměti, že práce s hlavou musí jít v ruku v ruce s rukama. Tím se ale nabízí otázka. Čemu věříte? Nad čím přemýšlíte většinu svého dne? A jsou ty myšlenky spíše pozitivní nebo negativní? Co si teda celý den do hlavy dáváme? Koho sledujeme na YouTube? Jaký témata rozebíráme pořád dokola? Na jaký vlastnosti lidí kolem nás se soustředíme nejvíc? A kolik času denně strávíme v tichu se svýma vlastníma myšlenkama? Protože pokud 8 hodin spíme, 8 hodin jsme ve škole nebo v práci, tak nám zbyde dalších 8 hodin na všechno okolo. A pokud jste odvážní, tak se podívejte, kolik času denně strávíte na telefonu. Můj screen time je absolutně otřesný. A jestli vám z toho dne něco zbylo, tak je to možná jediný čas, který věnujete svým vlastním myšlenkám. To, že myšlenky mají sílu, není ale nová záležitost vědeckých objevů. Je to doslova součástí naší historie na Zemi. Například v křesťanství je to modlitba, což je v podstatě jenom směřování myšlenek. Buddhismus zase využívá meditace. Meditace není žádná záhadná praktika. V podstatě jde jenom o to, že si sednete a snažíte se uklidnit mysl a na nic nemyslet. To je celý. Takže vlastně zastavení myšlenek. A studie ukázaly, že modlitba a meditační praktiky jako mindfulness mohou reálně snížit hladiny kortizolu, což je hormon stresu. Když se modlíme, vizualizujeme nebo meditujeme, soustředíme své myšlenky a uklidňujeme mysl. Tato koncentrace zpomaluje dýchání a snižuje srdeční frekvenci, což vede ke klidu. A pokud půjdeme ještě o krůček dál, do spirituálních vod. Slyšeli jste někdy o smaragdové desce? Smaragdová deska je tajemný starověký text připisovaný Hermovi Trismegistovi. Píše se v ní o tom, že vše ve vesmíru je propojené. Dnes se zjednodušeně interpretuje jako as above, so below, as within, so without, as the universe, so the soul, tedy jak nahoře, tak dole, jak uvnitř, tak vně. Znamená to, že makrokosmos, vesmír, a mikrokosmos, lidská duše, jsou zrcadlovými obrazy. Tenhle text inspiroval alchymisty a mystiky po staletí, protože symbolizuje, že vše je propojené. Že mysl má sílu, lidstvo tuší už dlouho let
ale všechny vědecké studie, které jsem tady dnes zmínila, nejsou starší než 100 let. Tohle všechno jsme exaktně dokázali za dobu života mého dědy. Když se můj děda, který mu je dneska 91 let, narodil, tak svět vypadal nějak takhle. Takže když si připustíme, že jsme teď a tady na úplném začátku vědeckého poznání toho, jak mysl a tělo doopravdy fungují v kontextu reality a událostí kolem nás, tak co budeme vědět za dalších 100 let? To mě fakt zajímá. Dneska jsme se tedy dozvěděli, že myšlenky ovlivňují minimálně naši osobní realitu. Ale máte snad nějakou jinou realitu? Protože ať už je skutečná realita jakákoliv, jediný, na co se můžeme spolehnout, je realita, kterou jsme schopni vnímat. A to je ta, kterou vytváří a zaznamenává náš mozek. Náš největší nepřítel je totiž často právě tady. A naše hlava jsou dveře do naší reality. A uklidit si v ní je zdarma. Tak proč to neskusit? Tímhle tématem jsme ale jenom odkryli špičku ledovce. Můžete dát odběr, pokud vás takovýhle témata zajímají, protože někdy příště se zase podíváme o kousek dál za oponu reality.